jo, tohle dneska bude častý. Ahoj, vítám vás u nového videa. Tak ráda chodila do školy, já se koupila dvakrát do školy. Ale zase jsem takhle. Jo. Ale zároveň to video nebude tak dobrý jako zvukově a obrazově. Jste jako prostě vypněte si obraz i zvuk. Vlasy, nechci vlasy. No a právě i proto je fakt debilní spojení, jako. Jakoby, víš co? Chápem se. A... Tadá. Jako první knihu bych vám představila kuchařku. Jo? Jo? Znovu. A jako audioverze. Žihajíček je takový český autor. Český, píše o českém prostředí, o vesnici a tak. Taková Karolína Skvitla, která se ale dá číst. Nebo poslouchat, jo. Ale není to úplně vesnický, protože chodí i do města. Takový. No to je vlastně rybíkry. Pokud jste si tuhle knížku nekoupili, tak jste zřejmě nežili v České republice kolem Vánoc. Máte jako hartu. Se směje? Mokrauze a prostě celou pointou tý jeho návštěvy bylo to, že se tam prostě směje. On má takový smích, on se furt řechtá. Toto ale úsměvné není. Okamžiky štěstí. Potřebuji smrkat. Jak recenzovat klasiku? Že máš polský jméno, tohle je polská kniha, to ti půjde. Dorota. Maslovská. Baví. Ale je to skvělý. Děkuji, že jste ten můj hůňavý hlas vydrželi. A ahoj.